PPD jsem poslouchal pravidelně každý den před spaním. Zásadní posun nastal zhruba po měsíci, kdy se mi zlepšila psychika. Odboural se mi stres, nervozita před utkáním. Mám větší sebevědomí při zápase, zlepšila jsem i výkon ve škole. Upravuje se mi lépe váha. Odboural se mi i strach z prohry. S nahrávkami PPD jsem velmi spokojený, protože mi zlepšili sportovní výkon.